Hned dvě akce v sobotu 1. června proběhly na koupališti v Litoměřicích. Letošní dětský den byl totiž vůbec poprvé spojen se sportovním jarmarkem, který pořádá město a v minulých letech proběhlo vždy v areálu základní školy Havlíčkova. Spojení se osvědčilo, protože město v červnu stejně pořádalo sportovní jarmark a takhle na ten sportovní jarmark přijde víc dětí, mají tady větší možnost vybrat si sport, který by jim vyhovoval. Dětský den je v podstatě tradiční, máme tady dělostřelce, hasiče, přibylo tady aikido, taneční DM Revolution a máme tu fotbalisty a sportovce z tělovýchovné jednoty Slavoj. V podstatě tak jako tradičně potápěči se s dětma potápí ve skokanském bazénu, jsou tady hokejisti, dva basketbalové kluby, florbal. Návštěvníkům v letošním roce udělá radost například z brusu nová dětská skluzavka, vhodná i pro méně zdatné plavce. A díky novým nájezdům se ke stánku s občerstvením snadno dostanou i maminky z kočárky. Do 15. června bude litoměřické koupaliště otevřené každý den od 10 do 19 hodin. A potom se provozní doba ještě o hodinu prodlouží. Pro regionální televizi Ústecko, Renáta Valešová.